Zdravím vás. V tomto videu bychom si chtěli popovídat o tom, co vlastně by měl člověk udělat v případě, že se zasek. Často se na mě obracejí lidé se zásadní otázkou. Zůstal jsem viset na místě, nevím, co mám se sebou dělat, prostě jsem ustrnul a co se dá všecko dělat dál. Tato častá otázka, která způsobuje v nás to, že se válíme na jednom místě a máme pocit, že jsme k ničemu, že se nám nic nedaří, že nevíme, kam se hnout, a je to, ať už je to ve vztahu, v práci nebo se svým zdravotním stavem, je úplně jedno, kde se právě vy nacházíte. Ale toto video by mělo zapůsobit na ty z vás, kteří hledáte motivaci, kteří se chcete ze svého bodu někam odtrhnout a chcete, abyste se ve svém životě cítili co možná nejlépe. Takže pojďme se podívat na ty základní věci, které by nám mohly pomoci v tom, aby jsme se dokázali odrazit z místa a jít tak nějak pomalinku dopředu. K tomu, abychom to ale dokázali, je potřeba zvládnout některé zcela základní principy, jak na to. Co to vlastně ale znamená, zasekl jsem se? Ukazuje se, že zaseknout se znamená, že jsme třeba příliš často dělali nějakou věc a vysílili jsme se. To znamená, že naše hlava nám zcela zákonitě začne posílat informace, že se nám jednoduše dál nechce. Přitom v podstatě jde pouze o ztrátu síly. Zaseknout se znamená, že něco děláme příliš dlouho, že ignorujeme svůj pocit, svůj dobrý pocit, a chceme to silou nějakým způsobem protlačovat. Děláme to samozřejmě tak dlouho, až zjistíme, že vlastně nemáme žádnou sílu a náš vlastní mozek, který sídlí v hlavě, nám pošle zcela jasný signál o tom, hele Hošánku, víš co, takhle dál ne, a my máme pocit, že se nám v podstatě nikam nechce. Toto se děje velice často mužům i ženám v práci a děje se nám to velice často i ve vztazích, že ignorujeme svůj dobrý pocit, zasekneme se, zůstaneme stát na jednom místě a nevíme, lidi zlatý, jestli doprava, doleva, nebo rovně, nebo nahoru, nebo dolů, a furt se točíme v kruhu jako včela s jedním křídlem. Čili pokud jste se dostali do této situace, tak to znamená, že buď to nevíte, co byste měli dělat se svým vztahem, to znamená, že jste ve špatném vztahu, nebo se nedokážete přesně rozhodnout, jestli ten partner je pro vás, a děláte velké kompromisy sami se sebou, anebo pokud je to v práci, že jste mimo svůj talent, děláte věci, které vás vlastně vůbec nezajímají, ale z nějakého důvodu tam jste, a to už může být vůle rodičů, vůle šéfa, nebo vůle maminky s tatínkem. A nebo máte své emoční naprogramování v tom smyslu, že si potřebujete něco velice silně dokázat. No, takže dokázat sobě, že jsem dostatečně dobrý, a nebo dokázat ostatním, že právě já jsem dostatečně dobrý. Vzpomínám si na jednoho velice dobře postaveného manažera, který právě upadl do tohoto syndromu vyhoření, který se zastavil a vlastně vůbec nevěděl, co má sám se sebou dělat, a jeho hlavní vnitřní nastavení bylo, musím všem ukázat, že jsem dostatečně dobrý. A tak běžel, až ve finále upad a zůstal stát na jednom místě. Nyní se pojďme podívat na příběh Moniky. Monika je úžasná mladá dáma, která prožila právě toto zaseknutí se. Jednoduše, byla to dobře postavená žena, měla svoji dobrou práci, měla svůj dobrý vztah a najednou se ocitla ve vzduchoprázdnu, protože nevěděla, co má sama se sebou udělat. Má zůstat ve své práci, nebo má odjet někam na druhý konec světa, nebo se má s partnerem rozejít, nebo má tam odjet s partnerem, lidi zlatý. Co vlastně by ona měla se svým životem dělat? A tato nejednoznačnost v její hlavě způsobila to, že se zasekla a odjela pryč, opustila všechno a žila někde v Thajsku na pláži úplně sama. Samozřejmě tyto zaseknutí se jsou pro náš život dost těžké okamžiky, poněvadž přicházíme o peníze, přicházíme o přátele, přicházíme o rodinu, a je potřeba, aby jsme měli cestičku k tomu, jak to udělat, abychom se z těchto nepříjemných křižovatek dostali co možná nejlépe. Monika, co se jí stalo, že se ve finále vrátila zpátky a znova nastoupila do té samé práce? Ve finále po půl roce odešla a začala si hledat další práci, která byla úplně o něčem jiném, ve které později zjistila, že opět nevyhovuje tomu, co by pro svůj život chtěla. Pokud jste se ve svém životě ocitli ve svém mrtvém bodě, potřebujete pochopit jednu zcela zásadní věc. Životní poslání by si měl najít každý z nás. Ať už se nacházíš v jakémkoliv místě, je potřeba ho najít.
Co je to ale vlastně životní poslání? Životní poslání znamená, že každý z nás pochopí, proč tady vlastně na této zemi je. Což v našem případě znamená si najít svůj talent a začít tento talent realizovat. Jak si ale můžu najít svůj talent? Můžeme vám s tímto pomoci tak, že si s některým z koučů uděláte takzvaný talentový test. Z něj vám vypadne 5 důležitých talentových složek a svoji práci budete muset koncipovat tak, že kolem těchto 5 talentových složek začnete dělat to, co vám dává smysl. Poněvadž všichni zde na této zemi jsme za určitým záměrem a je potřeba tento záměr pro svůj vlastní život najít, jinak se opět zase ocitneme někde v mrtvém bodě. Prožíval jsem velmi podobnou věc v roce 2002, kdy jsem měl velmi dobře našlápnutou kariéru finančního ředitele Microsoftu a ejhle, co se mi nestalo. Všechno jsem měl a najednou jsem zůstal stát v mrtvém bodě. A víte proč? Protože jsem přesně nechápal právě tento princip talentu, že ho musím objevit a že ho musím ve svém životě realizovat. Další, co potřebujete pro svůj život pochopit, je, co to je vlastně skvělá práce. Co to je vlastně skvělý partner? Pokud se budeme držet těchto dvou aspektů, na kterých lidi nejčastěji vyhoří, tak vám nyní řeknu, co to vlastně je skvělá práce, kterou budete muset najít, a co to je skvělý partner, kterého byste pro svůj život taky měli najít, abyste nezůstali viset na mrtvém bodě. Co to je vlastně skvělá práce? Ráno se vzbudím a jdu dělat věci, které mě baví, které mi dávají smysl, že od své hlavy získávám jasné informace o tom, že mě to baví, že to chci dělat, že cítím vnitřní nadšení. Stejně tak já, když tady před vámi stojím, tak cítím vnitřní nadšení, že mě to baví, že to chci dělat, že mi to dává smysl, že to není jen tak natáčet a mekotat tady nějaké věci. Každý z nás si musí najít to, co nás opravdu baví. To znamená najít svoji skvělou práci, což znamená začít organizovat svůj život kolem svých talentových složek. A co to je vlastně ten skvělý partner? Každý z nás kdesi ve své duši cítí, kdo je jeho spřízněná duše, s kým by chtěl trávit čas, jak to vypadá, jak ten člověk vypadá, jaké vlastnosti má, jak se s ním cítíme, co bychom s ním chtěli prožívat. Každý z nás to víme. Váš úkol teda v tomto případě bude si vzít papír a napsat si 5 důležitých složek a vlastností vašeho životního partnera. Co byste s ním chtěli prožívat? Jaká s ním bude sexualita? Jaké s ním budou dovolené? Jaké zájmy máte společné? A těchto 5 vlastností se pro nás stává takzvaným životní navigací, která nás vede k tomu, abychom věděli, s kým vlastně chceme trávit svůj čas. Ukazuje se, že vztahy, právě ty úžasné vztahy, se často stávají velice dobrou navigací k tomu, abychom skončili v mrtvém bodě. Poněvadž, jak se říkalo, že na začátku byla velká láska, která se postupem času přeměnila v něco, co vychladlo. Takže pamatujte si to. Můžeme všichni velice rychle skončit v mrtvém bodě. Ale vždycky z tohoto mrtvého bodu je nějaká zajímavá cesta ven, abychom se mohli ve svém životě cítit co možná nejlépe. Pojďme se nyní podívat zpátky k příběhu Moniky. Monika, jak jsem vám řekl, úžasná mladá dáma, která přestože chtěla vytvořit ze svým životem něco úžasného, stala se jí velice zajímavá věc, to znamená, že narazila sama na sebe. A toto, co vám nyní povím, je velice důležitý aspekt veškerého dalšího rozvoje, poněvadž ve své hlavě všichni nosíme takzvaná rodová nastavení. Co to jsou taková rodová nastavení? Jsou to programy, které mozek má zapsané ve svých emocích, které denně ovládají naše počiny, naše rozhodování, naše prožitky. Jak takový program může vypadat, se možná zeptáte, což je velmi dobrá otázka. A já jsem si tady vytáhl pár takových programů, které ve své hlavě měla Monika. Přečtu vám je. Mohu udělat chybu. Mohu se špatně rozhodnout. Na své cestě se mohu plácat. Nevěřím si dostatečně. Mohu ve svém životě dělat špatně. Přemýšlím o všem dopředu. Toto jsou programy, které měla ve své hlavě Monika a které jí v podstatě bránily k tomu, aby dokázala zrealizovat svoji životní cestu, poněvadž ovšem pořád dokola a dokola přemýšlela. Všechno se snažila dokola a dokola vyhodnocovat. Neustále měla pocit, že není sama v sobě dost.
A to jsou programy, které sužují každého z nás jistým způsobem. A my pak nemáme odvahu říct, ale víš co, ať si kdo chce říká, co chce, já si prostě půjdu dál svojí životní cestou. Možná si položíte otázku, no dobře, ale je tohleto všecko taky pro mě. Můžu já si udělat svůj talent a realizovat svoji úžasnou práci? Můžu já vůbec najít svého životního partnera a ne se plácat s někým, koho už vlastně vůbec nemám rád a kde mi to vůbec nefunguje a kde už vůbec nic necítím? Můžu vůbec i já? Dobrá zpráva je v tom, že každý z nás si toto může dopřát. I ty, který se právě koukáš na tento program a možná si říká, že už si zapad někam do důlku a že možná s pytlem brambůrek u televize u 150. dílu nějakého úžasného televizního seriálu najdeš konečně svůj životní klid. Moje doporučení je, abyste to nikdo nevzdávali a řekli jste si, ať už stojím kdekoliv, tak si jednoduše najdu svůj talent. Najdu si svoje životní poslání, začnu dělat věci, které jednoduše mám v životě rád a naučím se, jak si pro svůj život najít skvělého životního partnera, se kterým prostě bude dobře. S Monikou jsme se bavili docela dlouho, jak by si ona mohla vyčistit hlavu, jak by se ona mohla zbavit těch nepříjemných rodových programů, které zcela nevědomě nasála ze svého rodu. Samozřejmě vždycky cesta jde ven přes emoční rovnice, vyčistit mozek, vypojit ty nepříjemné programy z hlavy a zjistíte, že váš mozek začne postupně pracovat jinak. Když jsem se sám nacházel v takovém nepříjemném bodě, že jsem ani nevěděl, kudy mám jít se svým životem dál. Bylo to nepříjemné, poněvadž mi tenkrát zkrachovala firma a vůbec jsem nevěděl, co mám sám se sebou dělat. A proto dneska, když mám kus této životní cesty za sebou, vím, jak důležité je předat jakousi energii, která vás nakopne, která vás pozbudí, která ve vás zbudí ten pocit, hele, já to chci, já se chci pustit do toho, abych žil svůj život příjemně, abych se ráno těšil do své práce a měl chuť se vracet domů za svým životním partnerem nebo partnerkou. Proto jsem pro vás připravil takový malinký dárek a to je 1000 korun. Jako dárek ode mě k vám na váš první coaching. Když se potkáte s coachem, který vám pomůže najít talent, který vám pomůže rozklíčovat některé možná docela zásadní věci ve vašem životě, tak ode mě máte dneska 1000 korun, abyste mohli tento coaching zrealizovat a mohli jste přijmout nakopnutí a motivaci jít se svým životem zase kousek dopředu. Tento poukaz na 1000 korun najdete u každého kouče, takže když si vyberete někoho milého, podíváte se na fotografii nebo na video, najdete tam, jak tuto 1000 korunu ode mě k vám získat. V tomto videu jsem vám chtěl dát aspoň malinko motivaci k tomu, jak se vyhrabat ze svého životního důlku. Naučili jsme se pár jednoduchých principů, jak to udělat, abyste se ve svém životě mohli cítit co možná nejlépe. Já vám všem držím palce a přeji vám, abyste mohli za pár dnů říct, hele, přece jenom jsem se se svým životem posunul kousíček dál. Mějte se báječně a zachovejte mi i nadále svoji úžasnou přízeň. Naschledanou.